krásný nebo nový videa a doufám, že mě dobře vidíte, protože mám docela dobrou kvalitu teď a je teda 12:30 odpoledne a já jsem teďka právě stála, protože já jsem teďka nemocná, bolí mě hrozně břicho a noci jsem víc vracela, ale jsem na masáž. Už mi dá dobře, protože jsem se vyspala a já teďka tady sleduju moje videa na mém notebooku, otázky Ace. Teda, to jsem nechtěla. Chtěla jsem mluvit o pouti v Kutné Hoře, která už byla. Tím byla do pondělka a moc jsem se tam užila, byla jsem mockrát na řetízáku, asi 3krát za den jsem tam byla v neděli. Já jsem to moc užila, byla jsem i na lavici, potom jsem byla na autodromu, na Monkey Sword, horský dráze, moc jsem se to užila a ani se to nedá popsat, prostě to bylo úžasné, chodili jsme i po stánkách a v tomhle videu jsem vám chtěla ukázat, co jsem tam všechno koupila a první věcí je takové tenhle náhrdelník. A potom tady máme Také mám tady takovýhle svědivě růžový srdíčko. to má barvu jinou a tak. Je to teda takhle a potom se to lepí na prsty. Takhle. To je jedna věc, druhá věc je páma, já jsem si koupila montu a růžovou. Pardon. Jenom jsem vám chtěla říct, že smažu všechny mé videa, protože nemají žádnou cenu. Ty, co mají nejméně zhlédnutí, vymažu a prosím, odebírejte mě. Budu moc ráda, abyste mě odebírali, protože mám 9 a chci se teďka zeslavnit. Určitě mě sledujete na Instagramu, jestli mě tam ještě nesledujete, na Facebooku hlavně a když tak můj e-mail máte dole v popisku videa, můj Facebook taky a můj Instagram taky. Ještě jsem vám chtěla, tohle video takový všechno skoro. Ještě jsem vám chtěla říct, že na Instagram se jmenuji Isabel Unicorn, Sojuna a Slza, ale změním se na isabelunicorn.cz isabelll.unicorn.cz, jo? Zapište si to někam. Potom změním můj kanál, ale teď nevím jak přesně, teď se musím kouknout, jestli to už není jako, jestli to už nikdo nemá, takže asi budu Isabel.cz, už mi to napadlo, nebo prostě Verča.cz, prostě jiný jméno než mám já se jmenuji teda Tereza, nebo Tereza.cz, nebo já fakt nevím, jo, možná Isabel.cz, nebo I love unicorn, já nevím prostě. Další věci jsem vám chtěla říct, že jsem byla na koncertě Slza podruhý. Máte teda mix písniček, máte tam třeba ještě jste blbej zase. Atrakci, které slyšíte, to se dáme včiš nekonečně a hlavně v dešti záleží. Možná. Já se podívám. Včiš nekonečně. Tohle je... To nevím.
řekla jsem, že to v minulém videu Best Friends tak s Káťou. Jsem říkala, že bude změna kanálu Terka a Káťa, ale nebude změna a Tu holku, kterou tady dneska uvidíte a prostě tady je Káťa. nebude ta změna kanálu Terka a Káťa, nebo jak jsem to chtěla. Bude to prostě, jak jsem vám říkala, a teď dávaj se mu, takže já to video asi ukončím. A ještě jsem vám chtěla říct informace za filmy. Luna je Soul Smith Benson, Ambar je Ambar Smith Benson. Oni, Kato a Tino našli tu láhev, kterou Miguel, Monika a Luna hledali. Luna žila prostě Argentině, ale převezli ji do Mexika, tam si adoptovali a prostě tak. A ty dávají to píseň. Mi interior es mágico, porque todo puede suceder. Desviado voy yo por y voy y bebé esto Jo, ale druhá otázka. prostě je to Máme úžasný díl, já se na to také furt koukám, teď se dívám na ten včerejší. jaké jídlo úplně nesnáším, třeba jenom zeleninu můžu jít. No jo. Druhá otázka. Takže tohle by bylo celé video, doufám, že se vám líbilo a čau. Tvoje